třetině měl asi největší předovskou šanci Jakub Hermán, jinak toho moc k vidění nebylo. Sichoň ovšem jeho střelu lapil. Tady pálil do tyče Cik. Šmerha si vyměnil kotouč s jedním ze svých spoluhráčů, ale Michal Petrásek předvedl tady výborný zákrok, navrátil do předovské klece. Tady Šmerha opět přihrával, tentokrát to bylo na Jaromíra Kverku a byl to první gol dnešního utkání. Kverka tak poslal svůj tým do vedení. Ovšem, na druhé straně Jan Cís se prodral k zakončení, tady Roman Všurný nezazmatkoval, předal Černému, který si sjel do šance a takhle zavěsil. Bylo srovnáno, 1-1. Ve druhé třetině ještě měl tuhle šanci ze vzduchu Kverka po přihrávce Vracovského. Tomáš Doležal takhle pálil a podobná situace ze vzduchu chtěl Jan Cís přidat další branku, ale nepovedlo se. Tady nebezpečná situace pro Petráska, ale tu předovský brankář v pohodě zvládl. No a tady už rána Pola, který poslal svůj tým do vedení 2-1, ovšem třetí třetina nakonec patřila Zubrům. Tady takhle pálil Jakub Hermán. Matouš Kratochvil potom udělal tenhle výborný manévr, došel si na levý kruh prostřelu a krásně propálil Sichoně. Tady Zubry podržel vynikající Petrásek, který zaslouží absolutorium. A Sebera tady ve velké šanci, ale nakonec Zubři ten gol přeci jen dali. Tady ještě Jan Svoboda klepl tu střelu Krysla těsně mimo sokolovskou klec. No a tady už golová situace, kde Sichoňovi ten kotouč přepadl přes záda po zákroku a nejrychleji ze všech. Tam byl Matěj Svoboda, mladičký přerovský útočník, tak střelil vítěznou branku tohoto utkání. No a v závěru na konečných 4-2 takto pečetil Daniel Krenželok.